Zdravím, že máte tady profesionály a příjemci mého kanálu, vítám vás u sdělovačky. Říkáte si, co to je sdělovačka, Cemulixi? Tak první sdělovačku jsem natočil nikdy, když jsem začínal s videí roku 2013-12, teď si nejsem přesně jistý, zatím jsem si nenašel, myslím, že to nejpodstatný. Zde budu říkat důležité informace o kanále, mých plánech a mých videích, které byste měli určitě slyšet, takže dokoukejte video do konce, bude trvat okolo 5 až 10 minut, možná ještě méně, možná jenom 3. A měly by vycházet tato videa přibližně jednou do měsíce, kde bych vždycky zhrnul, co se bude dít nadále, co jsme prošli a tak dále, všechno znáte. Je to něco jako informační video, nazval jsem to sdělovačka, protože mi to přijde originální, nikoho jsem to ještě neviděl, vymyslel jsem to z vlastní hlavy, tak uvidíme, jak se vám to bude líbit. Předchozí ohlasy nebyly moc velké, protože jsem měl málo odběratelů a nesledovalo to moc lidí, ale opravdu doporučuji si to zhlédnout, je to velice důležité. V pravém horním rohu na vás budou vyskakovat ankety, kde můžete odpovědět na mé otázky, které vám budu pokládat, anebo věci, o kterých se budu bavit. Takže jdeme na to. První věc. Proč někdy není video? Někdy myslím, že třeba v úterý nevyjde video, nebo ve čtvrtek, nebo v pátek. Nemyslím jakoby po sobě, že třeba týden není video, to je z důvodu třeba, že jsem nemocný, ale myslím, že jeden den je, druhý den zase není. Je to z důvodu toho, že třeba ve škole toho máme hodně, potřebuju se učit, tak prostě na to nemám za první náladu, za druhé nestíhám, a nebo si to nestihnu předtočit. Já se musím naučit předtáčet videa, protože jsem dříve nepředtáčel maximálně vždycky třeba jedno za týden. A musím se teďka naučit kvůli škole, protože v úterý končíme ve čtvrt na šest a to si říkáte, ve čtvrt na šest přijdu domů, vysprchuju se a můžu jít spát, to je šílený, já to fakt nestíhám, takže to si to musím přetáčet a uvidíme, jak to teda půjde. To s tím rovnou souvisí druhý bod, když ho mám tady zahrnutý jako čtvrtý, ale jde o to, co mám dále točit a jaké série chcete zachovat. Některé série nemají dostatečný počet zhlédnutí na to, abych je dále točil. Přijde mi, že je zbytečný natáčet sérii, kterou sleduje 50 lidí. A přitom nějaký Antron nebo TF2, který sleduje prostě 2000 až 1000 lidí, tak ty prostě by měly být víc než tady ty menší série. Proto se vás ptám, jaký série mám nadále točit. Za prvé nové série a za druhé, jaké série mám ukončit. Nahoře v pravém rohu teda bude anketa a pokud tam nebude v té anketě něco, co si myslíte vy, tak to napište prosím do komentářů, všechny komentáře si čtu, pokud vám na něj neodpovím, tak mi nepřijde dostatečně, jak to mám říct, správně definovat, dostatečně zajímavý na to, abych na něj odpovídal, že to prakticky nemá význam, takže se nebojte a určitě mi pište, všechno si čtu. Neboli třetí bod, už tady máme Team Fortress 2, co s ním bude dál po té epizodě. Stá epizoda, v té se taky chci bavit, ta vyjde v sobotu, což je zítra, 8.10. Pokud to teda stihnu všechno udělat, já teda doufám, že jo, budu na tom dneska a zítra hodně pracovat, už mi to chybí jenom sestříhat. Budu teda na tom pracovat dneska zítra, vydám to teda v sobotu a pokud ne, tak v neděli, nejhorším případě opravdu v neděli, takže pořádně udějte hype, řekněte to svým kamarádům, že bude stej díl z TFK, bude to velká oslava, doufám, že si to užijete a že to bude dostatečně dobrý, jak slibuju. S tím Team Fortress, co bude dál, rozhodl jsem se, že budu pokračovat jako nadále, protože už jsem se v jednom videu ptal a vy jste mi do komentářů psali, že se vám takhle to líbí, že to chcete zachovat a já se budu snažit pouze nějak malinko to obohatit, třeba že budu natáčet nějaký módy. Opět se k tomu vrátím, teď hodně dlouho módy nebyly, protože TF-ko za první blblo a za druhý jsem žádný módy nenašel natolik zajímavý, abych je natočil. Takže se k tomu určitě vrhnu, děláme třeba 3 epizody normální, 1 epizoda módu, uvidíme, jak to bude pokračovat, možná dáme nějaký pořádný kompetitivy, začnu to pořádně hrát a takhle bych to asi nechal. Vždycky můžete napsat do komentářů váš názor, co mám dělat a tak dále. Já se řídím vámi, vy jste diváci, kvůli vám točím videa a vámi se taky řídím. Poslední bod, čtvrtý, já jsem si to měl napsat pořádně, protože teďka ty body říkám, že to je třetí, ale je to čtvrtý, a to je hranice 2000 odběratelů. Už se nám to blíží velice rapidně, velice rychle, nečekal jsem, že to bude takhle rychle, nějakýho 6. myslím, jakoby června, nějakého června jsme dosáhli 1000, teď máme 4 měsíce, ani ne, možná nějaký 3 měsíce je to, a už máme skoro 2000, to neuvěřitelně to začalo růst, za to jsem vám velice, ale velice rád, bo za to jsem velice rád a za to vám velice děkuji. Nebudu dělat úplně nějaký super speciál, spíš o tom natočím takový video, kde asi zhrnu, za co jsme prošli od té tisícovky,
jak se zase zlepšila tvorba a tak dále, však to znáte, poděkuju vám, za to už vám děkuju teď a pořádný speciál si uděláme na 5000 odběratelích, protože to bude fakt úžasný a jestli tam někdy dosáhnu, což si myslím, že jo, když to takhle roste a denně natáčím, tak to bude úplně úžasný a splní se mi jeden z mých velkých snů. Tímto bych chtěl ukončit tuto sdělovačku, doufám, že se vám líbila, doufám, že jsem tady řekl nejdůležitější věci, které teďka v následující době jsou a budou nacházet. Říká se nacházet? Nebo následovat? Následovat? Takže jo, určitě nezapomeňte dát like, napsat do komentářů, oč jsem vás prosil a vaše vlastní názory, taky vyplňte ankety a u dalších dílů sdělovaček a jiných videí se zase uvidíme. Mějte se a ahoj!